Čau lidi, já vás všechny zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Rozhodl jsem se, že v dnešním videu spojím dohromady témata, která pro mě jsou na prvních příčkách koníčku, a těmito tématy jsou creepy informace a rap. Dnes si tedy řekneme něco o top 4 raperech, kteří někoho zabili. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili follow na osobní profil na Instagramu a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Teď už se jdeme pustit na video top 4 rapeři, kteří někoho zabili. Rap jsou rytmicky mluvené rýmy, hra se slovíčky a poezie. Rapování je základním elementem hiphopu, ale také je úzce spojen s hiphopovou kulturou. Rapování může být doprovázeno beatem bez hudebního doprovodu. Rap by se dal zařadit pod mluvení, prózu nebo poezii. Rap se ve většině případů vyznačuje svou tvrdostí a vyprávěním životních příběhů. Někteří rapoví interpreti mají za sebou bohatou kriminální minulost. My si dnes řekneme o 4 z nich. Gucci Mane. Gucci Mane je v posledním desetiletí rozhodně jedním z nejznámějších představitelů tvrdšího rapu. I když v současnosti seká latinu a žije si docela poklidný život se svou manželkou, jeho pouliční kořeny už nikdy nezmizí. V roce 2015 vnikla do Gucciho domu v Atlantě skupina ozbrojených a maskovaných mužů. Gucci a jeho kamarádi, kteří byli v tu chvíli v jeho blízkosti, začali na lupiče střílet a jeden muž byl přitom zastřelen. Později se ukázalo, že obětí střelby byl Pocky Lock, blízký přítel rapera Young Yeezyho. Právě mezi Gucci a Yeezym už dlouhá léta panuje velké a otevřené nepřátelství. Celá scéna se měla navíc odehrát tak, že právě Yeezy vypsal odměnu pro kohokoliv, komu se povede ukořistit Gucciho řetěz. A už víme, jak to dopadlo. Vzhledem k tomu, že se jednalo o sebeobranu, byl Gucci Mane následovně zproštěn všech obvinění. C. Murder. V 90. letech byl C. Murder velmi populárním jménem na rapové scéně v New Orleans. Je bratrem rapera a podnikatele jménem Master P, který v té době patřil mezi největší hlavouny celého hiphopového průmyslu. Celý příběh se měl stát v roce 2003 v jednom nočním klubu v Louisianě, kde měl být 16-letý fanoušek bit a zastřelen. Z vraždy druhého stupně byl obviněn právě C. Murder, i když lidé kolem něj tvrdili, že to bylo především kvůli jeho jménu a popularitě. Proces byl ještě několikrát otevřen, ale verdikt zůstal stejný a C. Murder si momentálně odpíkává doživotní trest. Z vězení se ven dostalo několik projektů. Max B. Max Bigavelli je jedním z nejoriginálnějších rapperů z New York City. Dřív bylo jeho jméno hodně skloňováno okolo uskupení Dipset. Za svého mentora jej ale označuje třeba i takový French Montana. V roce 2006 měl Max údajně poslat svou bývalou přítelkyni a nevlastního bratra oloupit dva muže do jednoho hotelu v New Jersey. Autority tvrdí, že jednoho z nich měli zastřelit. Všichni tři byli obžalovaní a odsouzeni za vraždu, ozbrojenou loupež a únos. V červnu roku 2009 byl Max B. odsouzen k 75 letům za mřížemi. Max tvrdí, že je nevinný. Jeho žádost o obnovu procesu byla ovšem v roce 2012 soudně zamítnuta. Propuštěn by měl být až v roce 2042. Radix. Tohle jméno vám nejspíš nic neříká, ale tenhle člověk byl údajným vůdcem odnože nechválně proslulého pouličního gangu Bloods. A mimo jiné se věnoval i rapu. V jeho videoklipech jste mohli vidět třeba Vaka Floku nebo Uncle Marda, který rovněž svědčil v jeho soudním procesu. Radix byl odsouzen za 3 vraždy, vydírání a obchod s drogami. Není od věci zde také dodat, že žalobce použil u soudu jako důkaz několik jeho videoklipů a citoval i texty plné násilí. Ani Radix se na svobodu zřejmě ještě dlouho nepodívá. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Pokud budete chtít, abych točil i videa z trošku jiných sfér,
Dejte mi to vědět dole v komentářích. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.